Kříšťo, se fletíte. Tamhle paní, ta se vůbec nebaví a tváří se, jako by měla každou chvíli zemřít. Možná má přesáto. Ale to napsalo Dimitry, tak asi náš koncert jako fakuje. Tváří se na nás hnusně a těší se na Dimitry. A tady máme naše holky, vole, to jsou oni! Výborně. Já se nám stalo, jsme hráli tuhle před 4 rokama před Klusem a asi 20 řad holek se postavilo před nás, protože čekali na koncert Klusu a jistili si to nejlepší místo. A tvářili se na nás fakt škaredě, tak jsme je museli polit pivem. Ty vole, tamhle se někdo smál, ale my už teď náhodou hrajeme po Klusovi, jo, abyste věděli. Další píseň je nějaký pěkná, vtipná a jmenuje se Pitomá. Doufám, že jste tady všichni sportovci! Ještě jeden silnější pokřik.
Když se to jde, tak to zkuste s rozběhem. Výborně a nyní se všichni odstravíme. Pozdravem panku. Děkuji za kooperaci!